Pánové, v těchto měsících dokončujete váš film Civilizace, na kterém jste všichni pracovali celá léta. Mimochodem, když říkám celá léta, jakou číslovku si pod tím mohu představit? Jak dlouho? Jak dlouho jste točili? Tři, Petře? Čtyři, ne? Já si myslím, že to je od 2015. Čtyři asi. Roky připravujete film Civilizace. Ano, ano. Ono to je cestování po celém světě. Aby člověk poskládal ty situace, tak to fakt znamenalo, že jsme fakt byli na všech kontinentech a toto zorganizovat a zaplatit prostě trvá. A taky jsme si museli počkat, kolegové si museli počkat na to, až přijde zpráva na chvíli pro uvedení a tak dneska tady. Ne, děsivé, já se omlouvám, ale děsivé je, řekl to kamarád, že říkal, že teď máme v pravdě virální kampaň na film o kolapsu civilizací, což teda říkám jako... Musím říct, že tohle je až nefér. Tento bohužel. Nástup, který máte vy pro film Civilizace, který pojednává o tom, jak za věky věků různé civilizace procházely tou klasickou křivkou toho vzestupu, vrcholu, pozvolného nebo prudkého pádu a úpadku, tak to, co doprovází, jaká reklamní kampaň v podobě koronaviru doprovází uvedení tohoto filmu na trh, jak říkám, je skoro až nefér. Ale my jsme vždycky za minulého režimu říkali se Sovětským svazem na věčné časy a pak se říkalo, podívejte, jak nám to uteklo. Jaký máte vy pocit z toho, že věci, které se teď dějí, tak jste popisovali, upozorňovali a po léta jsme loudili, prosím, všimněte si toho. Já ukradnu první vteřinu a pak nechám loupit pány vědce. To shrnujte přesně jedna věta, kterou mi včera řekl kamarád. Ještě před měsícem jste nikdo nevěřili, že je to možné. A teď dám prostor tady vědeckým kapacitám. No, pokud můžu mluvit vlastně asi za nás všechny, tak... Není nic horšího, než tahle verifikace těch teorií. Jen jedna věta a budu mluvit, Mirek, žádné zadosti učinění. My tam ho mnozí podsouvají a tak dále. Není to nic veselého, to je na bílé dni. Na druhou stranu to, že ty věci se dějí, že existuje něco jako dlouhé časové řady, že existuje něco jako je strategický výzkum civilizací v minulosti téhle planety v tuhle chvíli přichází de facto včas, protože ten koronavirus, jak už řekl jeden z našich blízkých kamarádů, je de facto milosrdný tou svou laskavý smrtností. Virus. Takže já myslím, že je to vítaná chvíle nebo vítané okno v tom našem bytí si uvědomit, že ty věci nemusí být tak, jak nám byly dlouhé roky podsouvány našimi politickými elitami, mediálními agenturami a vůbec veřejnou sférou a že na čase přemýšlet o tom, co skutečně tu civilizaci tvoří. Mirku Bárto, to, co ty říkáš, by mohlo znít naděje plně a ty se o to asi i snažíš, ale ta věc má další stránku. Teď se koronavirem otevřely dveře do našich myslí, protože teď si najednou začínáme uvědomovat, že stačí málo a tu situaci, naše životy nemáme pod kontrolou. Ale já se obávám, že tohle je začátek. A tohle je ta první kostka domina. A mě by zajímalo, co si myslíte, že uvede do pohybu, pánové? V první řadě je potřeba, jak se aspoň zatím zdá, že to je nejvážnější otřes, který západoevropská civilizace, kterému musí čelit od konce druhé světové války. My jsme leta upozorňovali na to, že čas, ve kterém žijeme, je historická anomálie, šťastná historická anomálie, která dřív či později nějak skončí. Nikdo z nás neměl představu, jak skončí. Teď je ta chvíle tady. Čili Hercule Poirot říká Hastingsovi, ty jsi to řekla, ve Vraždách podle abecedy. Toto je začátek, Hastingsi. Mirek to pojmenoval, to je spouštěč toho, co všechno teprve teď přijde. A asi se nebudeme bavit jenom o ekonomických důsledcích, které budou nejvíc, jsou tak říkajíc na ráně, nejvíc se nabízí a debata se vede zatím o nich. Ale přijdou i nepochybně mnohé další. Já jestli k tomu můžu dodat, já bych hodně akcentoval to, co řekl na začátku Mirek, že to je... A nechci se dotknout nikoho, kdo teďka fakt bojuje o firemní a ekonomické přežití, ale že to je při vší té hruze vlastně jako laskavá událost. Když
já použiju příměr ze svého jako polárnického světa. Když nedobře připravený polárník vyrazí na cestu a první přijde jenom vichr místo opravdové bouře, která by ho zabila, tak ten vichr mu vlastně udělá evidenci toho, kde všude udělal chyby. On je uvidí, zastaví se, opraví si výbavu a pak úspěšně může pokračovat. A já si myslím, že obrovský přínos té události, která se děje teď, té koronavirové události, fakt to je komplex věcí, je v tom, že my najednou zjišťujeme, co všechno je třeba mít ve svých hlavách nastaveno jinak. Na co si dávat pozor, jak změnit uvažování, jakým lidem najednou začít zpátky koukat na prsty a přemýšlet o nich ryze rozumem praktickým a nejenom emocemi. A tohle si myslím, že v tomhle tom vidím tu klíčovou spojitost s naším filmem, který má podtitul Dobrá zpráva o konci světa, protože k tomu my vlastně nabádáme tím naším filmem. Petře Horký, to, co ty říkáš, že lidé teď třeba možná bojují o své firmy, to je jedna stránka věci a to je to domino, o kterém jsem mluvila před malou chvílí. Ale nedaleko vzdušnou čarou od nás se také bojuje o život. A to je samozřejmě méně laskavá stránka této výstrahy. Řekněte mi, co jste vlastně chtěli vy tím filmem Civilizace říct? A jak to vaše sdělení obstojí v konfrontaci s tím, jaká je vlastně realita? Myslím si, že to sdělení obstojí. My jsme svým způsobem do toho sdělení té dobré zprávy o konci světa vtělili svůj veškerý odborný život. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že ten film vznikal samozřejmě v úplně jiném prostředí, za úplně jiných podmínek, v jiném kontextu. Nicméně to naše, jestli to tak smím formulovat, základní sdělení je, že přes veškeré nesnáze, které jsme mohli vidět, zmapovat, snad i pochopit v různých částech světa, ve společnostech na různém stupni svého vývoje, ten člověk, ta jeho vize, pokora vždycky dokázali zvítězit nad nepřízní osudu. A tohle evidentně nepřízeň osudu je ne úplně malá, ale ten příběh člověka, který nikdy to nevzdal díky svému lidství, díky tomu, že v něco věří, a nejsou to ty excelové tabulky, jak nám neustále tady bylo podsouváno, že to je základ našeho života, že jo, ta černá čísla, tak to vždycky dokáže jakoukoliv nepřízeň osudu překonat. A to, že zrovna teď by se dokončuje a měl být do kin, na festivaly, je svým způsobem štěstí v neštěstí, protože nikdo nám nemůže podsouvat zlé úmysly. A naopak ten film se může stát jakousi inspirací pro všechny ty, kteří z pochopitelných důvodů, z objektivních důvodů si mohou zoufat. Ale jestli můžu říct, tak v tom filmu říkáme, my to zvládneme, ať se děje, co se děje. A opravdu tomu věříte? Já ano. Já jsem o tom hluboce přesvědčený. To je vážná zkouška, ale lidstvo má za sebou jenom v moderních dějinách podstatně vážnější zkoušky, než je tato. Aspoň zatím se to zdá v tuto chvíli. Ale že to nakonec obecně všichni zmůžeme, o tom vůbec nepochybuju. Ty sám si, Martine Kováři, několikrát říkal, že člověk je nepoučitelný a že se v podstatě odmítá z historie poučit. Vy se snažíte ovlivnit veřejné mínění, veřejnou informovanost skrze vaše přednášky, skrze vaše knihy, skrze vaši vědeckou práci a nic. Nikdo vám příliš nenaslouchá. Myslíte si, že to změní film? Určitě teď musí mluvit Petr hlavně, ale já za sebe říkám, já už jsem si zvyknul. A než dáme slovo Petrovi, když velcí britští a skočí cestovatelé hledali prameny Nilu a jednou, po druhé, po třetí, po páté neuspěli, Speak si do svého deníku poznamenal, never give up, try it again. Tak to jsem poslouchal na přednášek jako student a to je ono. Pořád se to prostě musí zkoušet, nikdy se to nesmí vzdát. Ono vůbec se nikdy nic nesmí vzdát. Jim Lovell, kapitán mise Apollo 13, když jsem se ho ptal právě při natáčení, které je i pro film Civilizace, jaký je jeho recept na úspěch, tak říkal again, znovu. To je, takhle to je. Já si myslím hlavně, že není pravda, že by jako tady pánům nikdo nenaslouchal. Já ani si nemyslím, že by ten náš film byl nějak na okraji zájmu, i když neočekávám, že by měl
měl 100 000 návštěvnost. Já bych se dovolával takových těch čísel, kolik se to říká, vy budete určitě znát ty průzkumy, kolikže 10% shody mezi populací stačí na to, aby změnili směřování 20-80. 20-80 je ten poměr proti sobě, že 20% lidí, kteří budou prostě naslouchat tomuto filmu a pustí to do svého kritického uvažování, netvrdím tím, že mají souhlasit, ale budou o tom přemýšlet, nastolí to jako jedno ze svých témat, že si budou říkat, co bychom asi měli dělat, jak bychom asi měli žít a podobně, tak těchto 20% může být důležitějších než těch 80, které třeba by nenaslouchali, nečetli nebo do toho kina nepřišli. Řekněte mi, co se vlastně dá teď v tuhle chvíli dělat, protože ty věci jsou už v chodu. Jsou v chodu dřív, než jsme to čekali. Už se nedají odestát, koronavirová infekce je na svém tažení celým světem, stejně tak jako ekonomické dopady a psychické dopady na lidi. A tak co byste radili? Co si s tím teď počít? Co můžeme dělat, abychom nenásledovali ty civilizace, které skončily pod nánosem písku? Podle mého názoru to poučení, co dělat, je zase v historii, v archeologii. Když Britům x měsíců v době druhé světové války padaly na hlavu německé bomby. Den co den, noc o noc, od léta, od srpna do konce října, ve 40. roce, noc co noc. Život šel dál. Naším hlavním úkolem každého člověka, který se cítí být součástí této společnosti, myslím, je pokračovat v rámci možností dál. To znamená neříct si, no tak musím nosit roušku a v práci mám omezené možnosti, to nevadí, prostě život jde dál. Když to vemu ze své zkušenosti, výuka jde dál, věda jde dál, žijeme, nevzdáváme to, nebudu se zabarikádovávat ve svém domě nebo bytě a čekat na soudnej den. Pokračujem, tohle je značná nepříjemnost, ale nic víc. Já té nemoci nedám kredit, aby zastavila náš způsob života. Nedám. Pánové, myslíte si, že tato civilizace, tato naše civilizace, která, jak si vzpomínal Martine Kováři, byla nesmírně obdařena dlouhou řadou let v míru, pokoji, hojnosti a blahobytu, myslí si, že skutečně má na to, aby sama sebe regulovala a ten úpadek vlastně oddalovala a aby se rozplynul třeba? Nerada, určitě s tou mentalitou, jakou v sobě všichni máme více či méně dneska, ale pokud jí nic jiného nezbyde, tak to dokáže. Dokázala to Amerika, dokázali to Američané, když se den ze dne na přelomu 20. a 30. let propadly z bezprecedentní prosperity do hospodářské krize. V některých státech americké unie tehdy bylo 65 a 60% nezaměstnaných. Dokázali to Britové, když se probudili do války a žili v podmínkách, jaké pro ně byly do té doby nepředstavitelné. V porovnání s tím, alespoň zatím, se koronavirová krize tak děsivá nejeví. Zmůžeme to a dokážeme to. Jenom jedna poznámka ještě. Je to všechno o mentalitě, je to všechno o našich hlavách, je to psychologická záležitost. Když se tomu podlehne a kdo tomu podlehne, bude se mu s tím žít a vyrovnávat se s tím mnohem hůř, než ten, který, jak říkal Mirek, nedám tomu šanci, aby mě to dostalo. To je strašně důležité. A bude záležet na postoji každého z nás a na kvalitě našich elit, jaká ta cena bude za ten transformační proces. A já si můžu, abych tomu dodal hrozně důležitou věc právě v návaznosti na tu psychologii a na ty elity, že ona pomalu, ale jistě už teď začíná jakási dobře, předvolební kampaň. A bude spousta chytrolínů, kteří se na to budou chtít svést. A jestli se podaří, že lidi v sobě probudí právě zdravý uvažování a řeknou si, jo, aha, tak ti, kteří nám slibovali ty jednoduché, rychlé řešení, teďka nejsou vidět, neví, co mají dělat, nejsou schopni fungovat. Takže až se zase vynoří a až to všechno skončí, budou mudrovat, jak se všichni měli chovat jinak, tak já už budu vědět, že tenhle chlap jenom kecá, nebo tenhle člověk si prostě vymýšlí a jenom se veze. Ona ta doba, podle mě, pokud člověk právě nepodlehne a nezačne panikařit a naopak probudí to přemýšlení, tak ta doba docela pěkně odkrývá toho, kdo opravdu funguje, toho, kdo jenom kecá, nebo kdo se na tom veze a kdo tu situaci trochu upravuje. Je to velká šance na regeneraci této společnosti, která má spoustu pozitivních stránek, ale i sem tam nějaký ten nešvar. A pokud lidi budou přemýšlet, je to velká šance, která se nemusí opakovat.
i v tom, co říkal Petr. Když mi někdo říká, co všechno udělá, co všechno dokáže, není nic lepšího, než podívat se, co zatím udělal. Pánové, když bychom si představili, že točíme a promujeme za 10 let civilizace Římská 2, v jakém budeme světě? Tak to jsem zvědav, kde si to troufne říct. A jak říká klasika, včil mudruj. bude to v každém případě, ať je to laskavý virus, jak říkal Vašek Cílek, ať ta zkouška bude jakákoliv, bude to jiný svět. Evropa bude jiná. Teď se ukázalo v prvních dnech, že Evropská unie je nahá. Ty instituce nemají pravomoce, nejsou tam osobnosti. Kdo zná jméno komisaře pro řešení krizových situací? Nikdo. Ukázalo se v průzkumu veřejného mínění, že 8 z 10 Čechů nezná, kdo je šéf komisařka Evropské unie. Aniž by se ptali Bruselu. Všechno si, všechny pravomoci, všechna rozhodnutí bez jakékoliv konzultace, často bez informování, učinili národní státy. Já nepochybuju o tom, že to Brusel vnímá a že to hlavně vnímají lidi v těch národních státech. Určitě Brusel to vnímá, protože vždycky, když něco ten stát udělá, tak Brusel vystoupí a zkritizuje to. Tak, už jenom vztah Unie, národní státy, bude určitě jiný po téhle krizi, jaký si nedoufám predikovat, ale myslím, že v té podobě, v jaké tu je dneska, končí třeba Evropská unie. V této podobě. Aby si to nikdo nevytrhl z kontextu. Že končí unie. V této podobě. Tam je velmi důležité to právě, že ten svět se změnil už teď. My všichni jsme se už teď změnili. Přesně tak. To. Podle mě, a já si zachovám ten optimismus, i když mi často nám všem nalepějí zase nálepku těch co káží zánik světa. Já myslím, že nás nečeká lehké období v délce 2-3 let, protože ten domino efekt teprve nastane. Nicméně za těch 10 let pevně věřím tomu, že budeme lepší, že budeme mít, že znovu najdeme víru, vizi a že naše společnost bude mnohem zdravější. A teď nemyslím jenom fyzické zdraví nás, jednotlivců, jak tady sedíme, ale jako taková, já tomu chci věřit a to, co jsme v tom filmu dali dohromady, co jsme mohli vidět ve světě, svědčí jednoznačně o tom, že to má velkou šanci tak dopadnout. Jak to vidí režisér Civilizace Římská 2 za 10 let? Jeden z těch sloganů, které používáme ve spojení s tím filmem, je, že budoucnost nikdy netvořili mrtví nebo nenarození lidé. Ona, ta budoucnost za těch 10 let, bude prostě taková, jakou si ji uděláme. To je dobrá i špatná zpráva zároveň. To je určitě dobrá zpráva, protože říkáš, že to máme ve svých rukách. Ano. Mějte se hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá. Milí přátelé, my jsme spoustu věcí, které bývaly běžnou součástí našeho života, začali považovat za příliš nabubřelé a patetické, ale mně se to chce říct, protože takhle mě kdysi vyprovázela babička, když jsem někde šla. Bůh žehnej vašemu dílu, vašemu filmu i nám všem.